Hezké odpoledne. Podíváme se spolu na dolarové stablecoiny a na jejich možnosti decentralizace a případně jaké jsou tady alternativy, ať už směrem větší decentralizaci, anebo směrem určitému nebýt s portfoliem nebo z nějakého stable části úplně v dolaru, protože ten dolar taky zvlášť dnes nese nějaké riziko. Chtěl bych, aby to bylo trošku interaktivní, takže je trošku takové hutnější finančnické téma, ale každopádně, že vás něco zajímat, nebo máme tam nějaké otázky a podobně, tak budu moc rád, když do toho budete vstupovat, když se o tom budeme bavit, budete nějaká trošku diskuze, ať nemluvím jenom já. Tak, o čem to bude? Podíváme se na aktuální trh stablecoinů, na nějaké aktuální přístupy k těm stablecoinům a jejich výhody, nevýhody, na to, co s tím, pokud nechcete expozici vůči americkému dolaru, z jakéhokoliv důvodu, a na nějaké možné cesty k decentralizaci a na konci, pokud nás bude čas, tak si ještě hodíme nějakou krátkou diskuzi. Tak jo, aktuální přístupy. Můžeme to rozdělit zaprvé podle toho, co se používá jako collateral stablecoinu, znamená vlastně, abych si mohl někde vymítit stablecoin, tak musím tam obvykle něco vložit, anebo je tam vlastně nějaká centralizovaná entita, která má prostě někde v bance dolary, jedna ku jedné, už se musí vymítit stablecoiny, anebo tady tím pádem fiat kolaterál, nebo může někde ležet komoditní kolaterál, to znamená třeba Pax má v sejfech v Londýně zlato a vůči tomu se mintí Pax G, tím pádem vázejí na zlato. Potom máme kryptokolaterál, tím pádem jsou takzvané overkolaterál i stablecoin, protože kryptozem, který je volatilní, tak ho tam obvykle musím vložit trošku víc, aby hned neprobíhala likvidace. Tohle obvykle funguje v DeFi, to znamená, vy vezmete například svoje etery, vložíte někam, nevím, dva etery a vůči tomu si vyměníte nějakou menší část, například třeba makeru, je tam minimální takzvaný load to value 175%, takže si vyměníte o něco míň stablecoinů. Výhoda ukládat takhle Ether, dostáváte vůči tomu, nebo vyměníte si vůči tomu stablecoin, s ním můžete nějak pracovat zase, je to decentralizované, nevěříte třeba nějaké centralizované entitě, která má někde v bance vaše dolary, možná je tam má, možná je tam nemá, nemáte možnost kontrolovat, takhle v tom kontraktu vidíte skutečně, hele, je tam tolik Etherů, vyměněných je tolik stablecoinů, OK, asi to funguje, na druhou stranu, pokud je třeba prudká volatilita, tak MakerDAO s tím měl problém vlastně na jaře 21, když byl ten prudký crash, tak tam hrozil nějaký depek. Potom jste měli takovou kategorii už jako skoro vymřelou algoritmických stablecoinů, což byla dlouhá historie failů. Byla tam snaha ten pack prostě vymáhat zase, aby to bylo dolar, k dolaru jedna ku jedné, ale pomocí nějakého algoritmu. Viděli jsme to třeba u UST, možná znáte Terra Luna, kde potom bouchla 60 miliard dolarů, když ten algoritmus nezafungoval úplně jak chtěli a vypláceli docela degen yield 19%. Takže algoritmické stablecoin je takový pomalu a oprávněně vymírající segment. Uvidíme, jestli tam ještě uvidíme nějakého většího hráče, momentálně největší tam je USDD od Justina Sana na tronu, jako úplně vlastně centralizovaná věc. No a vteře tehdy bouchlo, když budou mít ten ekosystém, tak tam bouchla 60 miliard dolarů, takže tady už asi budou všichni velmi opatrní. No a pak máme nějaký kombinovaný model, který vlastně kombinuje něco z toho předchozího, takže třeba DAI kombinuje fiat a krypto kolaterál dohromady, teď už čím dál tím směrem k té centralizaci fiatu. Ale na to se ještě podíváme. No a když to vemu podle levelu centralizace a jako prvek centralizace do toho zahrnu i ten samotný dolar, protože vlastně už to, že ten stablecoin mám pegovaný jedna ku jedné k dolaru, tak je tam vůbec to samotné riziko kurzu dolaru, riziko toho, co udělá Fed, kam posune sazby, kolik se rozhodnou vymintit dalších dolarů, nakoupit za to státních dluhopisů a tak dál. Tady máme tím pádem nějakou skupinu centralizovaných dolarových stablecoinů, která je největší, která má momentálně na tom trhu zhruba 90%. To znamená ty nejznámější USDC, Tether, Pax, BUSD, kde teď zase se projevilo taky to riziko centralizace a regulace, kde zasáhlo SEC a řekl, hele, jako BUSDčko tady úplně nebude, takže ho do roka stáhněte z oběhu a je to tak. Pak tady máme skupinu nějakých, řekl bych, jako pseudo decentralizovaných dolarových stablecoinů, nějakých
stablecoin, které se třeba tváří jako decentralizované, nebo tím třeba i v minulosti byly jako DAI, ale teď už vlastně úplně nejsou. Maker teď nakupuje vlastně o tom, co tam hrozí nějaký depek, tak začali využívat velkém jako collateral USDC, to znamená vlastně jiný centralizovaný stablecoin, ten když vlastně nedávno měl depek zase z nejistoty, by se řešilo krachy nám banky ve státech, SVB, jedna z 20 největších bank ve státech, si řekli jako vědovatel, že zjistím nějaké rezervy. No a DAI, vzhledem k tomu, že zhruba polovina jeho rezerv byla v USDC, tak vlastně hodil úplně stejně velký depek na nějaký 92 centů jako USDC, takže vlastně o nějaké decentralizaci se v případě DAI už z mého pohledu, aspoň v tom současném modelu, nemůžeme úplně bavit. Ale pořád se jako snaží tvářit a pořád je tam prostě nějaké DAO a vlastně můžete kind of demokraticky rozhodovat o už ale ne decentralizované stablecoinu. Pak tady máme nějaké centralizované nedolarové věci, tam se obvykle používá zlato, případně nějaké jiné měny. Je to teď taky rostoucí segment. Potom řekl decentralizované, ale dolarové. To znamená, největší hráč tady je LUSD, Liquity, který vlastně převzal tu původní myšlenku DAI, to znamená, můžu vzít Ethereum, vůči němu si vyměnit stablecoin, ale je tam prostě zase riziko nějakého prudkého páru, vlastně je tam se nastavil algoritmus, který by ty půjčky měl rychle likvidovat, ale pokud tam byl prostě nějaký pád, jak jsme viděli, prostě naprosto extrémní, bezprecedentní, jako v tom, ještě v tom minulém bear marketu, kdyby prostě Ethereum spadlo za chvíli, jo, nevím, 35%, tak to asi bude problém. Potom samozřejmě SUSD od Synthetixu, MAI, MIM, těch věcí tam je víc, ale zase většinou je tam problém právě s nějakým kolateralem. To znamená, všechny ty přístupy mají nějakou výhodu, nevýhodu, ještě rozebereme. No a plně decentralizované, to znamená pokusy o stablecoiny, které nejsou, nebo spíš o stable assety bych řekl, že stablecoin ve chvíli, kdy je plně vázaný jedna ku jedné nějakému asetu, třeba k dolaru. To jsou asety, které se snaží být stabilní, ale nejsou vázané ke konkrétnímu coinu, třeba nejsou vázané ke zlatu, nejsou vázané k euru, k dolaru, ale snaží se o co největší stabilitu vůči trhu. Momentálně asi největším představitelem je RAI, který vydává Reflex protokol. A teď za mě zajímavá věc, která teď vzniká, je TAI, trošku DeGen věc, TAI Money. Zase RAI se mintí, rozebereme to dál, ať to nějak načneme, tak se mintí vůči Ethereu. A potom se pomocí vnitřní redemption price vlastně vymáhá nějakého stabilita, ale zatím teda za nějaký rok a kousek existence lehce ztrácí i vůči dolaru. Na druhou stranu, pokud by prostě přišel nějaký doom scénář, například vyšší dvouciferná inflace dolaru, tištění obrovského množství peněz, něco jako třeba teď naznamená na Twitteru Balaži, tak v tu chvíli to bude ta chvíle, kdyby RAI zazářil Reflexer. Ale momentálně má spíš nevýhody, které by možná mohl částečně napravit TAI. Tak, ten aktuální stav trhu, když se podíváte, obrovskou většinu má dohromady USDT a USDC, to znamená plně vlastně centralizované věci. Nad nimi BUSD, taky plně centralizovaná věc, pak to světle žluté je DAI, nějaká pseudocentralizovaná věc, a pak tam pár nějakých ostatních. A jako kolaterál se používá z 99% dolar, a z toho zbylého procenta je skoro 70% zlato, to znamená pak z G a XAUT. No a pak tam máme prostě pár nějakých stablecoinů vázaných na jiné asety. No a těch vlastně ty, řekněme, stable asety, které nejsou ničemu vázané a které snaží na tom trhu nějak stabilizovat, je zatím úplná menšina, jako třeba Reflex Protocol má teď TVL někde do 20 milionů dolarů, což je úplně trpaslík, ale zároveň věřím, že tady na tom trhu proto prostor je a pokusím se ukázat proč. Proč podle vás záleží na centralizaci? Nebo záleží vám vůbec na decentralizaci stablecoinu? Prostě nějak důležité, jestli ten stablecoin, který držíte, je nějak decentralizovaný, není? Přesně. Aha. Dál. Aha. Aha, hodně dobrá pointa. Ještě nějaký názor? Mhm.
Souhlasím, transparence určitě. OK, myslím, že jste shrnuli skoro všechno. Z mého pohledu ještě je tam jednoduchá věc, a to je permissionless princip. To znamená, pokud mám dneska dolary v bance, ale stane se, že buď to nemáte jak prokázat třeba původ těch dolarů, nebo se třeba nějak politicky nepohodlní, když se bavíme o nějakých autokratičtějších zemích, jako třeba Čína, ale třeba i v Kanadě, tak vám prostě úplně duše ty vaše prostředky můžou zmrazit, můžu vás zažalovat, můžeme se brát exekutor, je tam prostě spousta věcí, jako ty prostředky můžete přijít. Tady prostě, nebo jen prostě budete mít na bance peníze, ale nemůžete používat. Stejně tak u těch centralizovaných stablecoinů, pokud soud rozhodne, hele, zabavíme to, tak viděli jsme, že ty peníze se jak v případě USDC, tak Tetheru dají zmrazit. Viděli jsme to vlastně už přes frontend, byť ne přímo na protokole, přes frontend i u DAE, kdy se hackerovi prostě zmrazili, de facto zmrazili DAE. Pokud máte skutečně decentralizované peníze, tak vám je takhle zmrazit nemůžou, a to jim přijde, že vlastně to nejdůležitější vlastnost. No a pak přesně, co jste říkali, jestli jako nějakých centralizovaných prostředníků, to znamená, přijde SEC a řekne, hele, BUSD není v pohodě, ukončíme to. A můžu to vydat třeba i nějakým víc jako devastujícím způsobem než tady, kdy se ten protokol postupně ukončil, ale může prostě přijít a nějak tvrdě to ukončit. Může se stát. Máme tam riziko nějaké transparence, vidíme to třeba u Tetheru, kdy vidíme jako v oběhu 80 miliard Tetheru, ale dohadujeme se, kolik vlastně Tether má reálně v rezervách. Můžou tam mít 80 miliard dolarů, mají to ještě nějak rozložené, ukazovali nějaké čísla z auditu, byly tam nějaké věci, které úplně neseděly, pravděpodobně Tether nebude úplně plně krytý, ale nejspíš ty rezervy mají docela značné, takže Tether asi mu nehrozí nějaké eminentní riziko, ale úplně plně krytý asi nebude. Pak je to riziko bankovní systému, to jsme dělali třeba u USDC, když najednou začaly v březnu bouchat banky jedna za druhou, tak USDC depeklo na 92 centů, a kdyby bouchla ještě nějaká další velká banka, kde mají peníze, tak by to bylo nejspíš podobné, nebo ještě větší průšvih, protože najednou oni sice mají svoje dolary v bance, vůči tomu jednak u jedné vydaný stablecoin, si řekl pravděpodobně, USDC pravděpodobně bude kryté nějakými neúplně dolary, ale peněžními ekvivalenty ze 100%, nebo z nějaké částky blížící se 100%, ale pokud najednou jim mají ty rezervy v pěti nebo šesti bankách, nejvyšším bouchne banka, která má 20% rezerv, tak je z 20% nekrytý. A to je riziko. No a potom to poslední z mého pohledu je riziko dolaru, a to, že prostě dolar ztrácí hodnotu. Samozřejmě záleží, jak to používáte. Pokud si stablecoiny půjčujete, je to super, že dolar ztrácí hodnotu. Pokud je držíte jako nějakou stabilní část portfolia, máte v tom třeba 20% portfolia, není to super, že dolar ztrácí hodnotu. Z mého pohledu nejvýznamnější posuny v té decentralizaci byly tyto. První to je vlastně vůbec, že se objevil nějaký stablecoin. To znamená, objevil se tady Tether, být centralizovaný, ale má samozřejmě nějaké výhody. Pojďme na to. Když máme vlastně čistě dolar, tak zase je výhodné si dolary půjčovat, není už tak výhodné je držet. Je velmi likvidní, je široce akceptovaný, prostě před toho obchodu platíte dolary. Na druhou stranu může zkrachnout banka, nemůžete dolary nějak používat v DeFi, nebo si sami držet, prostě musíte věřit vždycky nějakému prostředníku ve bance, že je držíte, anebo můžete jako držet cash teoreticky, ale v DeFi nebo v kryptu s tím zjádat nemůžete. No a je tam samozřejmě riziko zmrazení prostředku, a to okamžité, a může vám zmrazit banka, kvůli tomu, že někde vyplníte nějaký EML-ko, může vám to zmrazit finančák, stát, možná ještě někdo. Když jsme nabídku dolaru, tak takhle se dolary tisknou třeba v oběhu. Když se podíváte na ty poslední roky, hlavně během covidu, tak ten nárůst se zvedá skoro parabolicky. No a samozřejmě dolar uměrně tomu ztrácí hodnotu. Tady když vzali, myslím, že ta 100% purchasing power je rok 1985, a když se podívám v roce 2007, už ten dolar z roku 85 má hodnotu nějakých 50%, dneska nějakých 36% možná. Takže držet dlouhodobě dolary, nic moc. A držet tím pádem stablecoiny, vázané k dolaru, jasně. Jako nějakou aktuální likviditu, když říkám, že nevím, je vrchol trhu, potřebuji něco vysypat, jasně, prodám, o půl roku později nakoupím se slevou, super, ale nějak dlouhodobě držet dolary, za mě aspoň. Další problémy. Aktuálně bankovní krize, to znamená tím, jak se rychle, nebo vlastně Fed rychle zvedla sazby, tak začaly klesat ceny amerických dluhopisů, které byly nakoupené ještě v době těch nízkých sazeb. A
Banky zase vzhledem k tomu, že jsou poměrně na tom trochu omezené a nemůžou, nemají moc možností, jak vydělat, tak drží dlouhodobé dluhopisy jako bezrizikovou záležitost. No ale reálně ty dlouhodobé, třeba 10leté dluhopisy nakoupené někdy před 2-3 lety, když sazby byly na nule a dneska jsou sazby na 5%, tak reálně ten 10letý dluhopis má hodnotu o nějakých 15 až 20% nižší, pokud ta banka by ho teď okamžitě chtěla zvykat na trhu. A vzhledem k tomu, že všechny ty velké banky drží, tak vlastně ty banky, pokud by si všichni klienti chtěli vybrat peníze, tak jsou v podstatě nelikvidní. Samozřejmě do balance se nějak zapíše jako nezrealizovaná ztráta a v pohodě vlastně máme všechno, ale pokud by si najednou klient opravdu přišel na tu banku run a třeba jenom 80% klientů chtěl vybrat vklady, tak je banka nelikvidní. Viděli jsme to třeba u First Republic Bank, taky nějaká 13. největší americká banka, bilance v desítkách miliard dolarů. Nejdřív si ještě vlastně půjčili od konsorcia dalších bank 30 miliard dolarů, to si půjčili někdy v březnu. No a když v dubnu Fed zvedla sazby, tak First Republic už v podstatě byla v insolvenci, pak je přebrala jiná americká banka samozřejmě s těmi závazky, JP Morgan. Ale to riziko tady prostě je a v podstatě Fed aktuálně, pokud tohle bude pokračovat, což může, tak má buď to možnost tisknout obrovské množství peněz a nebo nechat padnout banky. Pravděpodobně tisknou peníze, protože nechce nechat padnout banky, už jen protože lidi mají peníze a mohlo by se to projevit nějakou nedůvěrou vůbec bankovní sektor, finanční systém a podobně. No a když bude tisknout peníze, tak se postupně projeví a udělá to prostě přesně tady tohle, akorát ještě trošku rychleji. Další riziko je potom destruktivní regulace. Takže Gary Gensler je v čele SEC-u, to znamená Komise pro cenné papíry, která vlastně reguluje i krypto a snaží se regulovat i stablecoiny, to nedá moc smysl, protože vlastně definice security je to, že to je mimo jiné nějaký asset, který očekáváte zhodnocení. Nevím úplně, kdo u dolarového stablecoinu očekává zhodnocení. Každopádně SEC se ho snaží regulovat a viděli jsme v případě BUSD, že i ty stablecoiny prostě může poslat ke dnu. A pokud držíte dolarový stablecoin, je prostě dobrý tohle riziko vzít do úvahy. Je tam teď vlastně notice pro Coinbase, s Coinbase je propojený Circle, uvidíme, další na řadě může být Tether, kdo ví. Každopádně přímo u dolaru těch problémů je dost. Když se vemu USDT, tak jasně, má většinu výhod i nevýhod těch dolarů. Je tam pár rozdílů. První je bohužitelnost DeFi, což je super, najednou může někdo poskytovat likviditu, vydělávám tam nějaké procenta, můžu si ho držet vlastně sám v peněžence, můžu ho poslat, nevím, 10 milionů USDT na druhou stranu světa, aniž bych vyplňoval někde v bance KYC, AML, původ prostředku a podobně, prostě pošlu na druhou stranu světa, zaplatím fíčko někde na L2 půl dolaru a hotovo, zatímco v bance bych pravděpodobně za velký transfer musel zaplatit poměrně dost a ještě chviličku čekat a vyplňovat papíry a podobně, takže výhody tady jsou. Nevýhody. Je tam zapojení nějaké třetí strany. To znamená dodatečné riziko. Nevíme vlastně, kolik Tether reálně má nebo nemá rezerv. A vůbec to, že tam je prostě nějaká třetí strana, znamená prostě riziko navíc. Takže výhody, nevýhody, yes. Pak jsme viděli vznik DAI. To znamená nějaká decentralizovanější alternativa, kde jenom teda, jak jsem říkal, vkládáme Ether, mintíme vůči tomu DAI. V podstatě zase velká část těch předešlých výhod a nevýhod je stejná. Výhoda je najednou, že DAI, aspoň teda ten původní single collateral měl být permissionless. To znamená, neměla být žádná možnost, že vám ty DAI někdo zmrazí. I pokud jste prostě hacker, někde jste prostě ukradli z burzy 100 milionů DAI, tak by vlastně neměl nikdo mít tu možnost si zmrazit. Dneska už to není, Microsoft snaží maximálně spolupracovat s americkými úřady. To znamená, už jsme viděli nějaký zmrazení prostředků přes frontend, přes Oasis, viděli jsme Maker dneska nakupat americké dluhopisy, takže už tak není, ale ta původní myšlenka taková byla, dneska ji převzal třeba právě LUSD od Liquity. No a pak je tam nějaká nevýhoda, je tam zase teoretické riziko ve smart kontraktu a je tam riziko ve volatilitě toho kolateralu. To znamená, pokud jasně v případě Makeru, jako je tam 175% minimální kolaterál. Pokud by nějak Ethereum extrémně rychle kasalo, nepravděpodobné, ale někdo to tam je. Samozřejmě potom máme tady třeba víc dýžen věci, jako třeba Mai, kde si můžu vzít klidně nějaký Etherový derivát, hodit to tam, loan to value, nebo tam minimální výše kolaterálu 130%, a najednou tam to riziko už je větší, než třeba v případě DAI. OK, tohle zase
má nějaký další výhody, nevýhody z mého pohledu. Je to, to byl o něco lepší systém, možná protože na ty peníze nemůže nikdo zmrazit, nemůže prostě najednou někdo přijít a říct, hele, tohle zmrazíme, teoreticky by to mělo být permissionless a neovrnitelné, ale dají i možná tím, jak maker prostě vyrost, tak a vlastně vidíte, že na tom trhu je větší poptávka prostě po těch centralizovaných věcech, aspoň zatím, tak vlastně postupně se taky dostává čím dál tím víc do té centralizované cesty, to znamená vidíme právě třeba ty věci jako nákupy, nákupy US Treasuries a tu původní myšlenku, který měl dají dneska převzal z mého pohledu LUSD. My jsme bavili tady včera s Andym a je tam samozřejmě teď nějaký proposal endgame pro Maker, kdy vlastně to dal, aby si měl možnost si založit pod ním nějaké subdao a zase přinést nějakou decentralizaci, tak uvidíme, abych Maker si jenom nekřivdil, je možné, že tam ještě nějaký progres vlastně nebude, ale vlastně třeba pro mě dneska držet DAI nemá cenu, protože v podstatě je tam podobné riziko jako u USDC, plus ještě navíc riziko toho DAI. Tím pádem DAI kdysi ano, dneska vlastně ne, dneska pokud chci dolarový stablecoin, samozřejmě nějak diversifikuju, ale vlastně přijde mi lepší být to držet ten plně centralizovaný, anebo ten plně decentralizovaný jako LSD, ne DAI, který má vlastně obě rizika. Pak tady teda byla dlouhá historie failu algoritmických stablecoinů. Já jsem zvědavý vlastně, jestli nějaký velký algoritmický stablecoin ještě uvidíme, spíš si myslím, že v případě Terry a UST se ukázalo, že ta algoritmická cesta je příliš riziková a když už v něčem takovém prostě fakt bouchly takhle enormní peníze, tak že se investoři budou něco opatrnější. Na druhou stranu, pokud někdo přijde s něčím zajímavým, zase budou incentivy, tak prostě tyjo, většina možná i z nás tady v kryptu jsme prostě do nějaký mini digens, prostě jsme tam taky prostě pro ten výnos, pro ten yield a když najednou někdo nabídne, hle, teda nabízla 19%, tak spoustu lidí to bylo jako, hle, je to bezrizikový, dám tam prostě peníze a jdu dál. Já si spíš myslím, že tohle ta cesta nebude, ale každopádně byl to asi nějaký zajímavý přístup k decentralizaci. No a teď se stáváme k tomu zajímavému z mého pohledu a to je Reflexer protokol. Nevím, kdo už o vás o Reflexeru, o RAI vůbec nějak slyšel do dneška? OK, jeden, dva. Cool. Reflexer každopádně. Je to decentralizovaný fork Makeru, znamená toho původního nebo toho vydavatele DAIe. S tím, že RAI je snaha, aby byl nějaký nepegovaný, co nejvíc stabilní asset. Ne, úplně to vychází, protože ta cena je vymáhána pomocí takzvané redemption price, tak aby zase i ten kurz zase seděl vůči tomu množství zamknutého eteru, vůči kolateralu a pokud je vlastně na trhu po tom RAI větší poptávka, tak se pomaličku tak vlastně dochází tam k tomu, že tam vznikne vlastně záporná redemption price, je tam potom nějaký prostor pro zase všechny, co mintí, nebo tam nějaký kolaterál na mintit, zase trošičku RAI navíc. A tím pádem v podstatě RAI dneska trochu trpí na to, že čím větší je poptávka po RAI, tak tím spíš klesá jeho cena, protože zase ti, což tam vznikne nějaký kolaterál, může zase vymintit něco navíc. A zatím se ta myšlenka vlastně úplně nedaří. Ale z mého pohledu je to myšlenka, která tady je, kterou bych neopomíjel a věřím, že zase se to prostě povede časem nějaký způsobem doladit. Buď to tady prostě přibudou nějaké incentivy právě pro mintry, kteří to mají těžší. Z toho důvodu, že RAI čistě na Etheru mainnetu, tím pádem vyměníte si minimálně 10 000 dolarů vůči Ethereu, to znamená to Ethereum je tam nějaký neúplně digin collateral, tak ho tam potřebujete dát třeba 25 000 dolarů v Ethereu. To už zase neúplně každý dá. A plus pokud tam ještě k tomu není nějaká enormní incentiva, tak to vlastně vede k tomu problému. Na druhou stranu, pokud bychom tady viděli prostě opravdu nějaký doom scénář, kdy by prostě na dolaru byla vysoká inflace, je vlastně super z mého pohledu mít v portfoliu i právě třeba nějaký takovýhle aktivum. A momentálně vidíme rozkvět takzvaného LSD Finance, není to, že by si jako někdo dal LSDčka a potom dělal Finance, ale jsou to protokoly, které využívají Liquid Staking Derivative, to znamená třeba Staked ETH, Rocket Pool ETH a podobně, to znamená Ethereum, které je zastakované, nese nějaký yield, to použijete jako kolaterál a najednou vůči němu si vymíjte stablecoin a najednou vlastně protokol má možnost tam ještě pro vás toho výnosu dát nějaké další incentivy, to znamená, buď to může být stablecoin, který nese yield,
ale ne yield jako v případě Terry, že by se tam 19% zbralo ze vzduchu a pak to celé bouchlo, ale yield, který jde reálně z toho Ethera. Nebo si můžete vzít půjčku, která se z toho pomaličku sama splácí. A nebo to můžete použít jako nějaké incentivy, což zase samozřejmě u Raje vznikl teď nedávno fork Thai Money. Tady dole. A vlastně tím způsobem tam máme stablecoin, který nese yield, a zároveň je možné, že prostě přesně tím způsobem nějak pořeší i zase ten problém s redemption price a s tím, co teď s tím Rai bojuje. A nebo taky možná ne, uvidíme. Každopádně ty, když jsem se nakousl, celkově LSD Finance, teď vnímám jako velký trend, věřím tomu, že se bude staked ETH čím častěji používat jako kolaterál nebo jako standardní aktivum v DeFi víc než Ethereum, nebo ne víc než Ethereum, ale stále víc, že ten růst prostě staked ETH bude daleko větší než přímo u Ethereum jako kolateralu. A že u mě prostě růst třeba další protokoly, které můžou být extrémně zajímavé, třeba v případě Taimany, pokud třeba hantíte airdropy, není tam pořád governance token, momentálně tady protokol používá nějakých necelých 800 uživatelů, to je velko, je nějakých 11 milionů dolarů, to znamená asi ne úplně chudých uživatelů a pravděpodobně jako z mého pohledu není špatný nápad, pokud to pro vás třeba není úplně velké procento portfolia, s tom zkusit prostě něco vymintit, když třeba potom část se prodá, část třeba poskytnout likviditu a mít zaprvé nějaký třeba malý hedge v portfoliu, kde je stable aktivum a není vázané nutně na dolar, už kvůli všem těm nevýhodám, kterých jsme mluvili, a tak zdroje třeba proto, že tam může cvaknout nějaký poměrně zajímavý airdrop nebo nějaké zajímavé incentivy. To samé vlastně podobný, ale to bude teda dolarový stablecoin, je Prisma Money, ale zase s tím, že se tam řeší, že by to mohli zase stablecoin, který vám nese ještě nějaký yield, tím pádem zase se zbavujete nějaké části rizika toho, že prostě dolarom ztrácí hodnotu. No a pokud ještě třeba na něco takového máte navázanou debitní kartu, no tak v tu chvíli úplně značka ideál, proč vlastně používá bankovní účet, že jo. OK, vrátíme se ještě o kousek zpátky. Když vezmu, jaký jsou výhody, nevýhody nějakého takového řešení, už se bavíme o Rai, o Tai, o jakémkoliv z téhle skupiny coinů, tak zase relativně podobné výhody, nevýhody jako u decentralizovaného dolarového stablecoinu, ale navíc vlastně to říct, u toho decentralizovaného plně transparentní. To se výhoda, že u těch, ať už to je DAI nebo RAI, tak prostě vidíte, kolik je peněz zamklých v tom protokolu, kolik tam tím pádem rezerv, kolik je coinů v oběhu, a nemůžete prostě nikdo šmelit ve stylu, nevím, FTX-ka, kde by se jenom zjistilo, hele, oni tady mají 20% rezerv, nebo jako banka, která má 0,5% vašich rezerv třeba, ale opravdu tam vidíte, že prostě v tom protokolu peníze jsou. Výhoda i nevýhoda, je to bez pegu na dolar. Zatím teda vidíme naopak spíš klesající tendenci, ale jako nemusí to vždycky, ta nabídka tam prostě, nabídka a poptávka může časem být jiná. A potom teda nějaká nevýhoda tady v případě RAE, zatím, že to je pouze Ethereum mainnet, takže zase záleží třeba jak, s jak velkým kapitálem se pohybujete, jestli prostě jo, ne, není to asi úplně pro každýho. Další přístupy, máme tady ještě pár nějakých možností, úplně jak skrajně jsme na kousek komoditní stablecoiny, zase nevýhoda tady zatím vzhledem k tomu, že jako zlato nejde nějak skladovat v blockchainu, tak zase tam musí být nějaký centralizovaný prostředník, který prostě má někde v bance zlaté cihly a vy musíte věřit, že tam skutečně má. Takže zase problém s transparencí, ale na druhou stranu v případě zase nějaké krize může být fajn mít třeba část třeba té vaší stable části portfolia v něčem jiném než v tom dolaru a třeba nějaký PaxG držím. Potom tady byl takový spíš experiment, který se úplně nevydařil, byly nějaké rebase coiny, kde se vlastně měnila nabídka coinů, ta celková nabídka, ale ne úplně to fungovalo, jako Ampleford jsme třeba viděli za 80 centů za 3 dolary, myslím, že tohle úplně cesta není. Ale z jistého jsme nakousli. A potom si myslím, že úplně poslední věc, která jako dává smysl, je taky, pokud vidím opravdu nestabilní prostředí kolem dolaru, tak držet klidně nějakou větší část portfolia, zvlášť když jsou ceny dole, tak přímo v kryptu, prostě držet místo nějaké části stablecoinu o něco víc možná bitcoinu, já osobně spíš Etheru, staked Etheru, protože zase je to aktivum, který v DeFi slouží jako podkladové aktivum, to znamená asi většina parů je něco Ethereum,
A v tu chvíli, když dokoliv bude chtít riskovat, tak zase nejspíš nějaký svůj shitcoin prodá jako první do Ethera. Plus v případě stake titru 5% ročně docela fajn. A pokud bych v příštích 10 let měl držet 100% svého net worth v nějakém aktivu, tak si určitě nevyberu dolar, protože bych prakticky jistě přišel o 30-40% hodnoty, možná o víc, pokud uvidíme nějaký větší pruser, ale radši bych si vybral určitě Ether nebo Bitcoin. OK, to už jsme projeli. A potom, jaký je můj aktuální přístup? Osobně diverzifikuju. Mám prostě něco i v těch centralizing stablecoinech, zase vybírám si ideálně něco, kde aspoň vidíte trošku, že tam je nějaký audit, že pravděpodobně mají aspoň teda v těch bankách dostatek kolateralu, že to není úplně vymítěné se vzduchu. Dám si pozor na nějaký too good to be true scenario, když prostě tady loni jsem měl krátkou přednášku o algo stablecoinech a když tady teda nabízela 19% na UST, ale dal se zároveň počít za 6, tak to úplně asi nevychází, že potom tady Justin Sun nabízí 30% na USDD, což pořád ještě existuje, tak to úplně asi taky nevychází. Asi je otázka času, než něco takovou vidíme bouchnout. Já osobně i minimalizuji expozici vůči dolaru, pořád nějakou malou expozici vůči dolaru v portfoliu mám, momentálně v tom momentálním stavu, jak mi to řeknu, mám nějakých 78-79% portfolia v kryptu, nějakých 21-22% v nějaký stable části, ale to stable část mám rozkouskovanou. Mám něco v centralizovaných stablecoinech, něco v decentralizovaných, primárně LUSD, SUSD, něco mám v PAXG, to znamená nějaká expozice vůči zlatu, něco mám v ráji, tady je novinka a budu si ho teprve mintit, ale vymintím si ho. A přijím vlastně fajn takhle rozkouskovat a tu expozici pak můžete snížit i tím, že si část stablecoinu prostě půjčíte. Že někam vložíte kolaterál a půjčíte si vůči tomu stablecoiny. Ideálně zase, když si půjčuju, tak se naopak si půjčuju nějaký shitty stablecoin, ale na dobrým protokolu, nepůjčovat si někde, kde hrozí hack. Ale když si budu půjčovat, nevím, na AV nebo na Radiantu, tak si prostě klidně půjčím ten víc shitty stablecoin, dej větší pravděpodobnost DPEGu a tím pádem je tam nějaká šance, že budu splatím se slevou a třeba když DPEGoval USDC, tak jsem na těch, kolem nějakých těch 92-93 centů prostě něco splatil a pak na tom člověk prostě akorát příjemně vydělá a zároveň, když prostě klesá dolar a printí se dolary, tak jistě to vlastně máte radost a není to špatný, ale zase je třeba v tom nebýt úplně extrémně degen. Když to prostě přeženete, tak vás to taky může při nějakém pár dotru zlikvidovat, takže nějak v tomhle směru vyvažovat. No a mě by zajímal váš názor na tohle, jak to třeba máte vy, tady už je spousta chytrých lidí, takže už k tomu taky bude mít někdo co říct a případně, jaký je vaše řešení té stable části portfolia, jestli třeba jste čistě v centralizovaných stablecoinech, nebo třeba jdete směrem do nějakých kolateralizovaných nebo komoditních věcí, nebo do něčeho trošku exotičtější, jako třeba RAI. Jak to máte? Jenom, jestli chce někdo odpovědět, já vám když tak podám mikrofon, ať se nám to nahraje. Já bych se zeptal, jestli jsi zkoumal hedžový kontrakty jakožto alternativu ku stablecoinům. Mm-hmm. Myslíš? To znamená, udělám smart kontrakt takový, že vložím jeden bitcoin v hodnotě 20 000 dolarů teraz s maturitou jeden rok a tým pádom dostanu po vypršení maturity těch 20 000 dolarů, bez ohledu na to, jestli ta cena stoupla nebo klesla. Ten kontrakt je s nějakou protistranou, ta dostane ten zbytek. Jasně, jako nějaké možnosti tady v tomhle jsou, jako proč ne, viděl jsem je, když byla velká nejistota prostě kolem bankovního sektoru a burz, co se dělal v listopadu, FTXko, tak byli lidi prostě zase někam vložili Bitcoin nebo jinou kryptoměnu, potom zároveň prostě nahodili short, ale vlastně jako kolaterál tam neměli stablecoin, ale prostě krypto, hele, dá se, ale zase
je to pokročilá věc, která prostě nebude využitelná pro, dejme tomu, 92% běžných lidí. To už je prostě taková víc pokročilá play, prostě třeba pro nás tady ze Spenautexo, nebo možná i pro nějakou menší část z nás. Co myslíš, že by byl takový jakoby hlavní problém, že by to nebylo využitelné pro 99% lidí, jako že to nepochopí, nebo... No tak víš co, chceš většinou prostě něco držet na peněžence, nebo... Jako jasně, tak jako, jasně, můžeš jako použít, můžeš prostě použít nějaký edgeový kontrakt na konkrétní hodnotu, můžeš použít i něco, co má podobný efekt, ale... Máš tam vlastně nějaké riziko přímo toho smart kontraktu případně, OK, pokud se nenapíšeš sám, což ale zase většina lidí se prostě nenapíše sama, i pokud se napíšeš sám, tak tam se může být nějaký bug a tím pádem děláš vlastně honeypot. Myslím, že to není úplně záležitost pro mainstream. Zatímco stablecoiny by z mého pohledu vlastně měly být záležitost pro mainstream. Prostě stablecoiny by měly být něco, s čím můžeš dělat transfer z peněženky do peněženky, s čím můžeš poskytat likviditu, co by měla být schopná prostě používat. Třeba za pár lety moje babička, no moje asi ne, ale třeba někoho tady od vás, třeba mladší babička, ale prostě hedžový kontrakt, že používat prostě nebude, no. A jako super názor, jako určitě je to i taky alternativa, jako určitě pro nás ta alternativa je. Díky. Čau, tady Vojta. Hele, já mám jednodušší dotaz, méně technický. Mě by zajímalo jednak ten název, jakože tomu říkáme stablecoin, vlastně ve mně evokuje to, že to udrží stabilní hodnotu. Většina těch, které jsi tady ukazoval, jsou věci, které nedrží stabilní hodnotu. Vlastně ta hodnota klesá v čase kvůli tomu, že to je navázané většina z toho na dolar. A zároveň většina lidí to používá třeba k tradingu. Jo? A tak vlastně mě to evokuje myšlenku, jestli stablecoiny, které by byly navázané k něčemu jinému, by nedávaly trochu větší smysl, aby se jim říkalo stablecoiny a toto se jmenovalo nějak jinak. A ten můj dotaz na tebe je v tom, jestli ty znáš nějaké jiné než ty dva, které jsi tam ukazoval, které jsou navázané na zlato. Jestli máme něco, co má jiné podkladové aktivum než dolar nebo nějaký jiný fiat, anebo to zlato, jako něco, co kam bych si mohl velmi jednoduše, bez toho, aniž bych si psal smart kontrakt, dát peníze a věděl bych, že za 20 let to bude mít zhruba stejnou hodnotu, jakou to má teďka. Kupní sílu. Aha. Podle mě tady máš víc možností, buď to můžeš využít právě nějaký stablecoin, který nějakým způsobem nese yield, to znamená třeba v případě toho LSD Finance, pokud budeš předpokládat, že inflace se nějak nevymkne kontrole, ale bude třeba někde na do 4-5% a použiješ stablecoin, kde si jako kolaterál použije staked ETH, který nese z toho kolaterálu, který je větší, než to si vymintil, ponese taky nějaký 5,5%, tak pravděpodobně v tu chvíli ti to drží hodnotu. Potom je třeba compound USD, kde se zase berou nějaké úroky z půjček a tím pádem taky ti prostě nějak mírně zvyšuje hodnotu vůči dolaru, ale zase jasně máš tam prostě nějaké vidím jako extrémně malé riziko smart kontraktu. Řekl bych, že asi tohle je nejlepší cesta, no. Čistě prostě stablecoin, který by držel hodnotu a bylo to nějak dané on-chain. Jako vždycky je to stablecoin, ale stabilní vůči nějakému aktivu, znamená vůči dolaru, vůči zlatu. A nebo můžeš dlouhodobě držet krypto a tam jako pravděpodobně inflaci překonáš, ale tak v některém roce může být minus 50%, ale pokud se díváš na horizont prostě 4 a více let, tak asi budeš v pohodě. Teď zase záleží, jestli prostě chceš dlouhodobě držet hodnotu, anebo chceš něco, co krátkodobě plus minus drží hodnotu. Tak ještě třeba někdo tady... Čau Jakube, díky za prezentaci. Chcel som sa spýtať, LUSDčko si nespomínal, ja skôr, to mi príde také zmysluplnejšie ako RAI a neviem, že či poznáš LUSDčko, či by si ich nejak vedel porovnať, ale konkrétnejšie ma zaujíma, pokiaľ viem, tak RAI tiež targetuje nejakú hodnotu v USD dolároch, pôvodne to bolo, že PAI, nejak 3,14 alebo tak doláru. Že ako tam funguje ten mechanizmus
A či naozaj tam, vlastne ako keby je to dolárový stablecoin, ale nemá hodnotu 1, ale má hodnotu 3, tam nie je úplne jasné, že či je tam teda ten target na dolár a že akým spôsobom tam funguje ten mechanizmus. Uh-huh. Takže cesta na LUSD znamená liquidity USD, to tak. Prosím? LUSD tím pádem liquidity USD, ať se bavíme o tom. Ano, ano, ano. Uh-huh. Jo, jako liquidity USD je plně super, v něm držím vlastně ze stablecoinů těch dolarových největší část portfoliu, už jenom protože vlastně to je ta původní myšlenka DAI, kdy vlastně LUSD je decentralizovaný, zároveň se čím dál tím víc prostě používá na různých DeFi platformách, můžete si s ním půjčovat, můžete s ním prostě poskytat likviditu, je tam daleko větší akceptace než prostě něčeho exotického jako DAI, ale zase pořád je tam ta dolarová expozice, která se mi vlastně dlouhodobě opět nelíbí, ale jako nějaká krátká likvidita z těch dolarových věcí vlastně LUSD mě osobně dává největší smysl a vnímám v něm i vlastně nejmenší riziko tím, že je prostě nejméně permissionless, i pokud třeba regulátoři po něčem půjdou, tak liquidity určitě nebude to první a stejně tak nemá jednoduše peníze v amerických bankách, zase super věc, takže LUSD určitě za mě palec nahoru, určitě smysluplnější věc, než prostě držet třeba DAI. A potom si či toho ráje, tak vlastně ráje, ta první cena, za kterou jsem mintil, bylo 3,14 dolarů, ta aktuální hodnota je nějakých 2,88, to dno bylo nějakých 2,70 něco, teď ta hodnota posledních pár týdnů trochu stoupá, ale dlouhodobě klesala, to právě z toho důvodu, že tam je takzvaná redemption price, která je v tuto chvíli záporná, to znamená postupně se, vlastně vzniká to tak, že po RAI je na trhu poptávka, ale není moc velká incentiva ho vlastně mintit, tím pádem pokud je vlastně větší, ta poptávka větší, tak je umožněno tím jsem vložit kolaterál vymintit ještě něco kind of ze slevou a tím pádem vlastně ta cena klesá. Tak, takový trošičku nešťastný model, který zatím vlastně úplně nepořešili, ale zároveň třeba teď vidíme zase kurz ráje chviličku růst a už jenom to, že to je aktivum, které se snaží vůči tomu trhu být už jenom z principu co nejstabilnější, ale zároveň nekopírovat dolar. Tak se v případě, že na dolarově opravdu vysokou inflaci, tak ráj může být zajímavý. To vlastně, řekl bych, takový hedge vůči nějakému absolutnímu doom scénáriu a kabalaži. Ještě raz, akým způsobem to ochraňuje proti tomu doom scénáru? Tím, že není nějak vázaný k dolaru. To znamená, pokud by na dolaru najednou byla hyperinflace například, samozřejmě ne okamžitě, ale nějaká pádivá inflace, třeba nevím, příští rok hyperinflace, velmi nepravděpodobný scénář, ale teoreticky se stát může, tak v tu chvíli ráj zase prostě si třeba pomaličku, bude tam někde pomaličku růst, pomaličku klesat, ale i kdyby dolar ztratil za rok 90% svojí hodnoty, tak ráj si zase prostě pojede svoje a na dolar prostě není vůbec nějak navázaný. Takže, lebo já jsem byl v tom, že on targetuje, je tam ten soft targeting, že viac se to oplatí mintovat alebo redeemovat při nějaké hodnotě, voči doláru. Není to úplně tak, keby dolar mal 20% infláciu, tak nebude tam ten target na 3,14 alebo niečo doláru, kde tie incentívy v rámci toho systému sú nastavené tak, aby ľudia to, ho buď burnovali, alebo ho mintovali, keď bude pod alebo nad tou hodnotou? Tam se počítá ta redemption price vůči tomu zaprvé kolik je tam vlastně v protokolu rezerv a potom nabídka, poptávka. A na základě ní se to prostě vyvažuje. Nesouvisí to úplně nutně s kurzem dolaru. Jasně, jako pořád vzhledem k tomu, že měříme většinu věcí v dolarech, tak měříme i ráj vlastně nějak v dolarech, ale ta redemption price by kurzem dolaru neměla být ovlivněna. Vlastně on by měl být, výhoda je, že by měl být opravdu za prvý naprosto permissionless, za druhé i ten protokol je postavený, oni vlastně tam říkají governance, ale ungovernance, aby ho vlastně i kdokoliv třeba z toho týmu neměl možnost ovlivnit, klíče jsou tam spálené a ten mechanismus je snaha, aby fungoval co nejvíc automaticky, ale nefunguje úplně ještě jako 100% automaticky. Super, dík. Ale já věřím ještě, když doplním, že nějakou část toho třeba do budoucna pořeší ten TAI vzhledem k nějakým možnostem incentiv třeba právě z toho yield ze stake thief. A ještě jsem viděl jeden dotaz od Andyho? Tak ještě jeden dotaz tady byl, ale už tady máme dalšího přednášejícího. Okay. Takže. Dobře, tak poslední dotaz a končíme. Děkuju moc za pozornost a budu rád, že staneme třeba nějak v kontaktu, ať už přes Twitter nebo přes Blockspace DeFi. Super, tak posledná otázka. Môžem? Čau, Jakov, v prvom rade. Čau, čau. Ja by som chcel spýtať, čo si myslíš o budúcnosti stablecoinov, aj keď centralizovaných, že myslíš, že dominancia
amerických stablecoin alebo amerických dolárových denominovaných bude klesať? Lebo stále viac sa mintuje euroce od Circle alebo euros, teda tetherových stablecoin eurových. Čo myslíš, aké to je predpoveď? Myslím si, že dokud americký dolar bude tou hlavní světovou obchodní měnou, což vypadá, že ještě nějakou dobu bude, a potom to není tak, že by ten status přišel, ale třeba se bude postupně prolínat třeba příštích třeba dvou desetiletích zase třeba s nějakou další měnou, čtuje čínský yuan nebo něco jiného, tak věřím, že i v rámci stablecoinu to bude pořád ta hlavní měna. Teď si viděl, že prostě používá se momentálně na dolary vázaných z těch stablecoinů 98,9%, a euro má teď podíl třeba 0,1%, opravdu něco velmi malého. A popravdě zase, když si vemeš vůbec, zase teď, že probíhá prostě nějaký konflikt ekonomický prostě mezi Západem a Východem, tak pořád Evropa je prostě součást toho Západu a nemyslím, že by vlastně euro mohlo dolar nějak nahradit. Je to pořád vlastně jeden blok a dolar v něm dominantní. Díky moc za pozornost. A za dotazy.